Dobrý večer, milí posluchači. Je 6.7.2022 a já vás zdravím ze studia Itálie. Dnes si povíme na začátek právě něco z Itálie, co se týče restrikcí a nelegální migrace. Povíme si také, jak Evropská unie propaguje islámské zahalování a prodává to jako symbol svobody. Dále vám pustím dnešní aktuality Tomia Okamury, to bude převzatý pořad z jeho facebookového profilu. A jelikož je dnes 607. výročí upálení mistra Jana Husa, tak po vysílání si nenechte ujít vzpomínkový pořad k tomuto výročí. Tak vám přeji všem, milí posluchači, pěkný poslech. Takže začneme tou Itálií. Já jsem si tam odskočila opět, dnes jsem se zase vrátila na chvilku. A musím říct, ten rozdíl jen v tom, že zde v České republice můžete volně dýchat a nemáte zde prozatím ten tvrdý nátlak a povinnost nosit respirátory a roušky ve všech veřejných prostředcích, speciálně teď v těch velkých vedrech, je to opravdu ubíjející. Problémem v té Itálii je to, že opravdu tam velká masa lidí se nechala zmanipulovat tou obrovskou propagandou strachu. Takže tam vidíte, a musím říct opravdu, lidi všech věkových kategorií s náhubky i v tom vedru, v místech tam, kde nejsou povinné. Dokonce venku, v horku. Já musím říct, že jsem byla celkem šokovaná, například při jízdě vlakem, kdy je to bohužel teda povinné v tom vlaku. Přes uličku vedle mě seděla mladá dívka, která měla utěsněný respirátor typu FPP2, byla celá rudá, evidentně nemohla dýchat, potila se a ovívala se časopisem, aniž by ten respirátor sněla. Opravdu to vypadalo, že každou chvilku omdlí. Načež, když jsem jí řekla, že jestliže omdlí a já sedím vedle ní prakticky, tak první, co bude, jí sundám ten respirátor, takže by se jí možná mohlo vyplatit se nadechnout, dokavat ještě neomdlela. Prakticky, když to mám popsat, ten její pohled plný strachu, kdy si opravdu malinko jakoby ten respirátor oddálila na chvilku, aby teda zalapala po dechu a zase si ho hermeticky na ten nos připlácla, tak mi z toho bylo opravdu smutno, protože toto opravdu není normální. Takže tímto vás chci varovat, abyste nepodlehli. Bojíme se všichni samozřejmě, že s nástupem podzimu ten nátlak přijde. V Itálii už se mluví o dalších opatřeních znova, protože oni ty lidi nepustili, jako aby zůstali bez opatření, protože pak by se jim třeba špatně zase ta opatření zaváděla. Takže opravdu nedejme se, protože toto opravdu není normální. Dále se Itálie potýká s nedostatkem zdravotníků, ale ne jenom, že by byl celkový počet malý, ale proto,
že zdravotníci, zdravotnický personál mají povinné očkování, nesmí pracovat, takže teď v tuto chvíli po té třetí dávce, která je v Itálii povinná, spousta zdravotnického personálu onemocněla, takže opět se přehazují termíny na různá vyšetření. Moje kamarádka z města má dokonce už čtvrtý termín plánovaného vyšetření právě z tohoto důvodu. Takže opravdu to není vůbec jednoduchá situace. Dále přiletěla jsem letadlem. Měli jsme zpoždění několika hodin, což se naštěstí dá vydržet ještě. Ale tato zpoždění anebo vymazávání letů z letového řádu jsou vlastně napříč celým světem a jsou velice nyní početná. Například cestující z Benátek do Helsinek měli včerejší let až na dnešní odpoledne, takže tam opravdu to zas tak příjemné nebylo. Poptávala jsem se různých známých, kteří na letišti anebo blízko či přímo v tomto odvětví pracují a i tam mi bylo řečeno, že chybí pro nemoc mnoho personálu. Samozřejmě v novinách to budou svalovat pouze na to, že je drahý provoz tím, jak vzrostly ceny energie, ale není to jenom tak. Také většina v Itálii, samozřejmě totální počet zaměstnanců na letištích, a to v jakémkoliv provozu, na jakékoliv pozici, mělo očkování také povinné. Takže všude jsou po třetí dávce. Zamysleme se. Toto jsou informace, které já předávám, protože jsou to informace, které mi byly řečeny a píše se o tom i v novinách. A nyní se dostáváme k neutuchající nelegální migraci v Itálii. Ke dnešnímu ránu, to znamená 6. července 2022, máme od ledna tohoto roku 29 852 migrantů, kteří připluli přes moře nelegálním způsobem. Zase si uděláme komparaci s minulými lety. Jsou to zase oficiální data italského ministerstva vnitra. Takže jak jsem již řekla, od 1. ledna roku 2022 do 8 hodin ráno 6.7.2022 je číslo 29 852. Za stejné období v minulém roce, tedy v roce 2021, je to 21 840. A v roce 2020 to bylo 7548. Takže se podíváme dále na data, která jsou vyznačena v grafu. A máme tady například ten červenec, kde ty čísla každodenní jsou různě vysoká. Dáme si konkrétní příklad. 1.7.288. 2. 344, následuje 140, 4. 541, 5. 726 a ke dnešnímu ránu, k 8 hodinám dnešního rána 6.7. je to číslo 180, ale samozřejmě zde to nekončí. Jak vidíte, tak ty příjezdy jsou opravdu každodenní. I minulý měsíce se opět naplnila křivka
mnohem výše než ty předešlý roky za ty daný měsíce a určitě to nebude jinak ani tento měsíc. Takže máme tady migranty podle etnického složení nebo jejich národnosti, lépe řečeno. Takže na prvním místě je Bangladéš, pak následuje Egypt, Tunisko, Afghánistán, Sýrie, Costa d'Avorio. Ale musím říct, že opravdu ty první tři jsou zastoupeny v nejhojnějším počtu. Budu se vám snažit tu situaci přiblížit konkrétními příklady, tu nejnovější situaci tedy, takže co se dočítáme v novinách, jako například Il Giornale, ale i samozřejmě v jiných denících, píše se o tom prakticky všude, protože ta situace je opravdu nezvladatelná. Takže když si vezmete, že masivní vylodění migrantů přes noc na Lampeduze na největší z ostrovů Pelagie dorazilo během pár hodin téměř 200 cizinců, jak už jsme si řekli vlastně ke dnešnímu ránu, přesně jich bylo 180, což způsobilo opětovné zhroucení hotspotu ostrova, kde je asi tisícovka migrantů. Malé čluny, které připlouvají autonomně na italské pobřeží a nebo které vysledují vojenské hlídky v italských výsostných vodách a nebo v italské oblasti Sar. Ty jsou na denním pořádku. K malým člunům, které samostatně doplouvají do italských vod a pobřeží, patří lodě nevládních organizací, neziskovek, které v nepřetržitém cyklu požadují a získávají povolení v Itálii vylodit migranty naložené v centrálním Středomoří s odkazem na povinnost Itálie přidělit bezpečný přístav. Stejné požadavky však nejsou předávány ostatním blízkým pobřežním státům. To je zajímavé, že? Pro policii působící na Lampeduze to byla velmi rušná noc. Ve 2:30 ráno totiž karabiněři vystopovali 56 lidí různých národností, kteří se bezcílně potloukali v ulici Madonna. Podle rekonstrukce policie přistáli na ostrově těsně předtím na palubě 10-metrového dřevěného člunu. Mezitím, asi míli od pobřeží, hlídková loď finanční policie zahlédla a dorazila k malé lodi s 61 migranty. Mezi nimiž byla pouze jedna žena a jeden nezletilý. Stále finanční policie také identifikovala a zablokovala 16 Tunisanů na pláži Guidža. O několik hodin později opět na Lampeduzu dorazilo další námořní plavidlo s dalšími 47 migranty, vypátranými v oblasti Kala Maluk. Během několika hodin přistálo na Lampeduze tedy 180 cizinců. Všichni se přesunuli do hotspotu Kala Imbriakola, který již nyní hostí asi 1000 migrantů, což je téměř třikrát více než nominálních 350, pro které je toto zařízení určeno. A kasárna Barone di Pantelleria, využívaná jako hotspot kvůli nedostatku jiných odpovídajících zařízení na ostrově, jsou také stále výrazně nad svou kapacitou. Včera v 19 hodin bylo uvnitř budovy opuštěné armádou 60 migrantů. Tam, kde by mělo být pouze nebo maximálně 28. Během jediného dne se na ostrově v provincii Trapani odehrály tři události, které přivedly na ostrov Pantelleria 40 dalších migrantů.
Práce policie neustává. Včera převezla 22 migrantů do Trápany s cílem zmírnit nápor na kasárna Barone, který zůstává i tak silný. Nával migrantů z nevládních organizací v italských přístavech neustále bují. Loď Ocean Viking, plující pod norskou vlajkou, vylodila v Pozzallo přes 300 migrantů. Nezletilých bez doprovodu má být asi 90, ale u mnohých je nemožné určit, zda je deklarovaný věk skutečný. Cizinci přijíždějí bez dokladů a často se stává, že pro získání ochranných výhod vyhrazených pro nezletilé deklarují nižší věk, než je ten skutečný. Migranti vylodění v Pozzallo z Ocean Viking jsou různých národností a byli naloženi během 8 různých zásahů provedených v mezinárodních vodách a v oblasti Sar, patřící pod Maltu. Musím zde připomenout děsivé události v Pesqueria, jelikož organizovaný horor takzvaných dětských gengů nebo organizovaný dětskými gengy cizinců, většinou Afričanů druhé generace. Tak tentokrát to jejich řádění pokračuje v Riccione. Začínají kolovat videa na internetu, na jednom je vidět 15-letá dívka, napadená kopanci a pěstmi, s mečkou, křičící, zasraná Italka. Je to napsané v italštině tím způsobem, že to je ještě jakoby horší než takto přeloženo, ale v češtině by to nedávalo moc smysl. A nebo tam křičí Riccione jako Afrika. Takže oni prostě tu Itálii, ty města, oni to chtějí mít jakoby Afriku tam a neuznávají Itálii, Italy, nehodlají se tedy integrovat a přitom levicová strana PD, demokratická strana v Itálii, stále prosazuje Jus Soli, teď si vymyslela Jus Colae a takové věci, aby se mohla prostě rozdávat italská národnost komukoli a aby se pomáhalo komukoli, kdo není Italem, a tedy vlastním občanem země. Známe to i v České republice, kde vláda Petra Fialy se stará o celý okolní svět, ale nezajímají jí problémy vlastních občanů. No a pak zde máme Evropskou unii, která protlačuje islámské šátky na podporu akcí pro mládež. Psalo se o tom v italských novinách, například v Il Giornale. Krásně zahalené dívky jako symbol integrace v Evropě. Zdá se, že je to poselství EU. Hněv Salviniho ligy. Toto je nadpis článku, který vydala v Il Giornale 2. července Francesca Galici. Evropská komise již nějakou dobu využívá obraz zahalených žen k propagaci komunitních iniciativ. Stačí procházet oficiálním profilem věnovaným mládežnickým iniciativám a vidět široké zastoupení krásných dívek s islámským šátkem, symbol podřízenosti žen v muslimské kultuře. Existuje také kampaň, která doprovází slogan Budoucnost je ve vašich rukou. Na obrázku velmi mladé dívky s rysy Blízkého východu v hidžábu. Tyto publikace vycházejí několik měsíců, poslední v chronologickém pořadí 24. května. Praxe, která jakoby chtěla normalizovat něco, proti čemu se chce bouřit mnoho žen, žijících na západě. Silvia Sardone, europoslankyně ligy, prohlašuje, je politováníhodné, že již po mnoho let
zaznamenáváme znepokojivý posun Evropské unie v oblasti práv žen. Brusel nadále podporuje komunikační kampaně pro evropské akce nebo projekty se zahalenými ženami jako protagonistkami. Metoda, kterou EU používá k tomu, aby se nedotkla takzvaně islámské komunity a předává tímto zprávu, že islámské zahalování je symbolem svobody. Evropská komise propaguje islámský šátek, Salviniho Liga se bouří. Je to jakoby taková facka do tváře žen, píše autorka článku v Il Giornale. Při různých příležitostech byly mladé zahalené ženy využívány k propagaci akcí spojených s Evropskou komisí, což je trik, jak se vyhnout takzvanému ublížení muslimské komunitě, ale který chce také sdělit poselství svobody, avšak za použití metod, které nejsou zcela přijatelné. Je znepokojivé, že EU šíří poselství, že islámský závoj je symbolem kulturního obohacení, úcty k náboženstvím a tradicím, svobody pro ženy. My v Lize máme v tomto bodě jasno. Islámské zahalování je poselství podřízenosti, omezení, nesvobody a rozhodně by se nemělo používat mezi evropskými symboly nebo jako obraz budoucnosti našeho kontinentu, pokračuje Silvia Sardone. A to vše, jak zdůraznila europoslankyně Ligy, je součástí kontextu s nepříjemnými rysy, protože se zdá, že Evropská unie se svými institucemi ubírá znepokojivým směrem. Je paradoxní, že zatímco se zdá, že orgány EU mají větší zájem o přiblížení islamských komunit těmito volbami zviditelnění, v Evropském parlamentu levicová většina za spoluúčasti některých europoslanců z demokratické strany hlasovala proti návrhu skupiny ID diskutovat ve sněmovně o otázce pronásledování křesťanů ve světě. Počínaje tragickým případem Deborah Samuleové, ubité a zapálené v Nigérii, za zprávu v mobilním telefonu, uzavírá zástupkyně Ligy. Téma, které na stůl předložila Silvia Sardone, by mělo vést k vážnému zamyšlení nad tím, jaké jsou základní kameny Evropské unie. Odmítnutí diskuze na téma pronásledování křesťanů a současné trvání na zobrazeních připomínajících islám a muslimský svět nejsou tak nesouvisející. Takže to bylo vše k tomuto tématu a teď vám pustím převzatý pořad z Facebooku Tomia Okamury a jedná se o dnešní aktuality, tedy aktuality 6.7.2022. Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás na svém YouTubeovém a Facebookovém profilu u dnešních aktualit a nakupilo se nám toho opravdu hodně zajímavého. Vláda Petra Fialy z ODS chce dávat z našich peněz miliardy na obnovu Ukrajiny, místo aby pomohla našim občanům se zdražováním. To není česká, ale ukrajinská vláda. Premiér Fiala předevčírem ve švýcarském Lugánu vystoupil na konferenci, kde řekl, cituju, prioritou číslo jedna se pro nás stala podpora Ukrajiny, její poválečná obnova. Musíme vytrvat v dodávkách zbraní a peněz na běžný provoz. Přiznejme si, že podstatná část obnovy Ukrajiny bude ležet na bedrech evropských států i Evropské unie jako takové. To je přirozené. Musíme ukázat leadership, tedy vedoucí úlohu. Konec citátu premiéra Petra Fialy. A podle ukrajinského premiéra Denise Šmihala, který se konference také zúčastnil, bude na rekonstrukci jeho země potřeba okolo 750 miliard dolarů, tedy v přepočtu 17,8 bilionu korun. Proč má
premiér Fiala a Fialova vláda jako hlavní prioritu cizí zemi, která navíc není ani členem Evropské unie, ani nikoli svoji vlastní? Česká republika a problémy našich občanů nejsou pro Fialovou vládu na prvním místě. A to si zasluhuje palec dolů. Podle názoru SPD by mělo být pro vládu hlavní prioritou vyřešení drahých energií, potravin, což sužuje všechny naše občany. Navíc podle Evropského účetního dvora, který je poradním orgánem Evropské unie, patří Ukrajina mezi nejvíce zkorumpované země na světě. Miliardy zaslané na rozvoj Ukrajiny ještě před vypuknutím konfliktu proto nepřinesly zvýšení životní úrovně Ukrajinců. Navíc premiér Fiala před pár dny opět v médiích lhal, když říkal, že na obnově Ukrajiny by se mohly podílet české firmy a že by to prý prospělo českým firmám. No ale zamlčel, že právě na té konferenci ve švýcarském Lugánu byla ukrajinskou vládou přidělena v uvozovkách České republice a také Finsku a Švédsku k rekonstrukci Luhanská oblast, která je ale pod ruskou kontrolou. Takže se české firmy těžko mohou této záležitosti nějak zúčastnit. Navíc web novinky.cz upozornil, že ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský na jehož aktivity v daňových rájích ukázali materiály z projektu Pandora Papers, se ocitl více než stovkou politiků, kteří se ve své zemi snažili vyhnout placení daní. A jak víme, tak právě, jak už jsem před chvílí říkal, tak Ukrajina patří mezi nejvíce zkorumpované země, takže je to jako když peníze dáváte do bezedné studny. A já říkám, že české peníze, peníze z našeho rozpočtu, by se měly využívat na to, na naše problémy, na řešení problémů v České republice, abychom pomáhali v prvé řadě českým občanům, protože tady v nouzi, tady je více než milion občanů pod hranicí chudoby a další miliony mají existenční potíže. A vláda Petra Fialy na ně kašle a pro nás v SPD je Česká republika na prvním místě. Pojďme k druhému tématu. Evropská unie a její tzv. Společná zemědělská politika Evropské unie postupně devastují české zemědělství a ceny potravin dále raketově rostou. Dle aktuálních oficiálních údajů Českého statistického úřadu se potravinová soběstačnost České republiky od vstupu do Evropské unie například ve výrobě vepřového masa snížila z 94% na 43%, u drůbežího masa z 92% na 60%, u másla na 71% a tady jsme dokonce měli přebytkové hospodářství. U jablek se nám snížila ze 100% na 80%. Hnutí SPD dlouhodobě prosazujeme legislativní kroky, které by opět zajistily naši potravinovou soběstačnost v základních komoditách, které lze u nás vyprodukovat, a také potravinovou bezpečnost v krizových situacích. Proto je potřeba opět urychleně znovu projednat a schválit zákon na podporu a ochranu produkce českých potravin, který právě SPD navrhlo už v předchozím volebním období, a zákon o mimořádné tržní síle proti zneužívání dominance na trhu, jaký má naprostá většina zemí států EU. Problém je, že naše, ty ostatní politické strany ve sněmovně tyto zákony odmítají, protože jsou tak servilní vůči Evropské unii, tak servilní vůči Bruselu, že prostě vůbec nehájí zájmy našich občanů a České republiky, aby vy všichni občané, aby vy jste měli levné, kvalitní české potraviny. Navíc dlouhodobě voláme i po dočasném snížení DPH u základních potravin až na nulu, anebo po zastropování jejich cen, což udělali například Poláci, udělali to i další země, právě proto, aby pomohli lidem se zdražováním. Pro SPD jsou prostě naši občané na prvním místě. A tady bych ještě upozornil na úplně novou aktualitu. Je to neuvěřitelná zvůle a šílenost Bruselu, s čím zase nově přišli. Dle nového nařízení Evropské unie se každý chovatel slepic a jakýkoliv jiný zvířat musí registrovat. Podle právního předpisu Evropské komise mají mít chovatelé povinnost registrovat na úřadě všechna svá zvířata. Týkat se to má například i jednotlivých chovů drůbeže na dvorcích. A já se ptám, co je Bruselu do toho, co kdo pěstuje na dvorcích?
co kdo chová na dvorcích. Vždyť je to úplná pitomost. To bude muset, to se tedy bude muset registrovat i babička, která bude mít doma pět slepic nebo třeba pár králíků na dvorku. V Bruselu se fakt chovají jako v Kocourkově. Lidé platí předražené energie a zboží a Brusel řeší takovéto v úvozovkách slepičince. Hnutí SPD odmítá diktát a zvůli Bruselu. Místo, aby řešili podstatné věci, tak řeší úplné blbosti. Vláda Petra Fialy, a pojďme k dalšímu tématu. Vláda Petra Fialy podpořila zákaz automobilů se spalovacími motory a rozšíření platby emisních povolenek. Vláda prostě kašle na naše občany a škodí České republice. Rada ministrů životního prostředí členských států Evropské unie minulém týdnu schválila tzv. Klimatický balíček, obsahující opatření zakazující výrobu a prodej nových automobilů se spalovacími motory po roce 2035, či rozšíření systému emisních povolenek, které jsou předmětem spekulativního obchodu enormně zdražujícího energie i na oblasti topení a bydlení. Takže vláda Petra Fialy vědomě zdražuje bydlení českým občanům a také firma. Česká ministryně životního prostředí Hubáčková z KDU-ČSL ani premiér Fiala z ODS neudělali nic pro to, aby odvrátili či zablokovali toto rozhodnutí zásadně poškozující Českou republiku, její budoucí prosperitu a naše občany. Například bylo možné aktivovat tzv. Princip blokační menšiny, což je mechanismus, kterým může členský stát v případě ohrožení svých národních zájmů požádat alespoň o odklad hlasování. Ani toho nebyli k Bruselu servilní a zbabělí členové Fialovy vlády schopni a svým hlasováním do budoucna vážně ohrozili dostupnost individuální dopravy občanů s nižšími příjmy a existenci automobilového průmyslu v České republice. A tím statisíce pracovních míst a životní úroveň českých občanů. Protože na ty drahé elektroauta samozřejmě všichni občané nebudou mít peníze. A zhorší se tím i dostupnost třeba z venkovských regionů do práce a podobně. Je to neuvěřitelný, jakou má Česka, jakou máme vládu. To ale není samozřejmě vláda SPD, není to vláda, kterou bychom podporovali. Pojďme k dalšímu tématu. Hnutí SPD podpoří pracovníky integrovaného záchranného systému a pěstouny. Na tento týden na páteční schůzi Poslanecké sněmovny by se mělo v závěrečném třetím čtení jednat o změně zákona o důchodovém pojištění. Poslanci hnutí SPD podpoří návrh, který přiznává plné a neskrácené předčasné starobní důchody pro zaměstnance, kteří odpracovali minimálně 20 let ve složkách integrovaného záchranného systému, kde například o zdravotníky a záchranáře, operátory či pracovníky horské služby. Podpoříme i pomoc pěstounům tím, že jejich nesmírně záslužná práce péče o opuštěné a ohrožené děti bude zahrnutá do tzv. Náhradní doby důchodového pojištění a její délka jim bude započítávána do odpracované doby na nárok na vznik starobního důchodu. Ale zároveň podáváme svůj pozměňovací návrh za SPD, a který by odstranil nespravedlnost vládní předlohy tak, aby se zahrnutí do náhradní doby důchodového pojištění týkalo skutečně všech nesprostředkovaných pěstounů, nikoli pouze těch, kteří převzali děti do péče před 1. lednem 2022, jak navrhuje vláda. To považujeme za diskriminační. Práce pěstounů si v SPD velmi vážíme. V loňském roce se díky hlasům poslanců SPD zaslouženě zvýšily jejich odměny. Nechť mají všichni pěstouni stejná a rovná práva. Zároveň ale SPD předložilo návrh zákona o důchodovém pojištění, který se týká už všech příjemců důchodu, kde navrhujeme zvýšit základní výměru všech důchodů z 10% průměrné mzdy na 13%. V praxi by to znamenalo zvýšení všech důchodů o stejnou částku, nikoliv o stejné procento, ale o stejnou částku ve výši zhruba 1800 korun měsíčně. Takže si myslím, že to by byl návrh, který kdyby prošel, tak by to bylo dobře, ale tuším, že vláda Petra Fialy s tím nebude souhlasit, ti vládní poslanci, protože právě vládní poslanci současné vládní pětikoalice v loni, když ještě byli v opozici, tak hlasovali proti zvýšení důchodů na letošní rok. A v letošním roce se důchody zvyšují pouze díky hlasům poslanců SPD a hnutí ANO.
protože hlasy těchto dvou stran SPD a ANO prošlo právě v loni zvýšení důchodů pro letošní rok. Takže tahle ta vláda Petra Fialy nedala důchodcům ani halíř navíc. Ani halíř navíc, protože ty valorizace, co probíhají teď, tak jsou ze zákona na základě inflace a ten zákon byl přijatý už v minulém volební období, už dříve. Takže tato vláda nedala důchodcům vůbec nic navíc. Tak, pojďme k dalšímu tématu, k předposlednímu tématu dnešních aktualit. Do kriminálního korupčního skandálu hnutí STAN jsou zapojeny i TOP 09, ODS a Piráti. ODS, KDU, ČSL, Piráti a TOP 09 otevřeně kryjí organizovaný zločin a korupci hnutí STAN. Kriminální korupční skandál hnutí STAN, takzvaná kauza Dozimetr, dále pokračuje. Postupně se ukazuje, že do organizovaného gengu, který vyváděl peníze z pražských městských firem, byli údajně zapojeni i čelní politici z TOP 09. Odhalilo se propojení na europoslance Jiřího Pospíšila. Z peněz rodiny hlavy mafiánské skupiny, obviněného a již vazebně stíhaného podnikatele Michala Redla, byla v minulosti financována i ODS. Piráti navíc chtěli ještě letos nominovat do dozorčí rady Státní národní rozvojové banky manažera Martina Sankota, který se scházel v tajném konspiračním bytě s vazebně stíhaným lobbystou Michalem Redlem. Odhalilo se rovněž, že tato zločinská skupina měla krytí i v České televizi, kterou si platí všichni občané. Podle výpovědí jejich redaktorů byly v České televizi k dispozici informace o zločinecké skupině okolo pražského radního Hlubučka z hnutí STAN již od roku 2019. Ale šéfredaktor pořadu Reportéři ČT Marek Wollner měl od vysílání těchto reportáží zabránit. Tyto informace zveřejnila tehdejší reportérka České televize Markéta Dobijášová. Jsme tedy svědky rozsáhlého systematického korupčního jednání. Morálně naprosto nepřijatelný je v této souvislosti přístup premiéra Petra Fialy z ODS, který po poradě předsedů všech pěti vládních koaličních stran uvedl, že nevidí důvod k rekonstrukci vlády. ODS, KDU, ČSL, Piráti a TOP 09 otevřeně kryjí organizovaný zločin a korupci v hnutí STAN. Nepokládají kriminální jednání za překážku účasti ve vládě. Hnutí SPD považuje za jediné čestné řešení této neudržitelné situace demisi vlády. A i díky hlasům poslanců SPD byla na zítra, na čtvrtek, svolána mimořádná schůze poslanecké sněmovny s cílem projednat organizovaný zločin hnutí STAN. Žádáme demisi celé vlády. Jsme přesvědčeni, že situace okolo kriminální činnosti hnutí STAN na magistrátu hlavního města Prahy je natolik závažná, že musí být podrobně projednána na parlamentní úrovni. Dlouholeté mafiánské praktiky hnutí STAN a kriminální jednání zasahující do struktur dalších vládních stran je neslučitelné s dalším fungováním vlády a také poškozující kredit České republiky v zahraničí. Proto se poslanci hnutí SPD chystají zítra vystoupit na této schůzi a budeme trvat na zodpovězení otázek, kterým se premiér Fiala i předseda hnutí STAN a ministr vnitra Rakušan v kauze Dozimetr trvale vyhýbají. Je na nejvýš nepřijatelné, aby předseda strany, jejíž členové, byli usvědčeni z kriminálního jednání, zastával funkci ministra vnitra, tedy rezortu, který zastřešuje orgány činné v trestním řízení. Vít Rakušan proto musí okamžitě rezignovat na funkci ministra vnitra. Žádáme však demisi celé vlády. A pojďme k poslednímu tématu dnešních aktualit. Poslanci vládní koalice Petra Fialy navrhují vyznamenat bratry Mašíny. Hnutí SPD nesouhlasí s jakýmkoliv vyznamenáváním bratrů Mašínů a jejich skupiny. Vraždy, kterých se dopustili, nejsou nijak ospravedlnitelné a jejich jednání nelze spojovat s působením jejich otce. Velebení skupiny bratří Mašínů připomíná oslavu Stěpana Bandery. Snaha o glorifikaci takových osob působí velmi negativně na morální klima ve společnosti a zpochybňuje obecně přijaté etické normy. Zákony musí platit pro všechny a při posuzování kriminálního jednání nesmí být používán dvojí metr. Tak to byly dnešní aktuality. Přeju vám krásný den, užívejte si léto, doufám, že si odpočnete. Zítra začíná opět schůze poslanecké sněmovny, bude i pozítří, takže budeme opět za SPD ze všech sil bojovat.
za občany České republiky, aby všichni měli pokud možno co nejlepší životy a co nejlepší životní úroveň. Tak mějte se hezky, držme spolu a těším se s vámi opět zítra na viděnou tady na svém YouTubeovém a Facebookovém profilu.